Zlato. Překrásný kov, který je již přes 5000 let využíván lidmi jako platidlo, ozdoba či jako materiál do součástek nebo zubů. Komodita, která navždy změnila fungování světové ekonomiky. A tak se není čemu divit, že se tento vzácný kov snažilo mnoho lidí vyrobit chemickou cestou. V dnešním videu se podíváme na to, zda je výroba zlata doopravdy možná a jak to bylo v minulosti. Jdeme na to. Alchymie jako taková je v podstatě něco mezi chemií, fyzikou, medicínou, ale s prvky magie, astrologie nebo třeba i víry. To největší období alchymie u nás propuklo za vlády císaře Rudolfa II., který z Prahy udělal císařské sídlo a také byl příznivcem alchymie, astronomie a dalších věd. V ostatních evropských zemích totiž alchymisté nebyli v té době vítáni. Hlavním cílem Rudolfa II. V této oblasti bylo získat kámen mudrců, který by mohl přeměnit různé kovy ve zlato a byl by klíčem k vytvoření lektvaru nesmrtelnosti. Z této rudolfinské doby také pochází pověst o golemovi, jejíž příběh můžete znát například z filmu Císařův pekař a Pekařův císař. Též známá zlatá ulička na Pražském hradě je údajně pojmenovaná podle alchymistů, kteří se zde snažili vytvořit zlato. To je ale jen jedna z možností, pravý původ názvu není jasný. Z řad Rudolfových alchymistů bych rád zmínil tyto dva, Edward Kelly a John Dee. Edward Kelly byl šarlatán, který tvrdil, že dokáže právě přeměnit jiné kovy na zlato. To však doopravdy nedokázal, a tak ho nechal Rudolf II. Zatknout. Nutno však doplnit, že Rudolf II. Opravdu věřil, že má Kelly tyto schopnosti, a tak ho nechal zatknout právě kvůli tomu, aby mu vyrábělo zlato. John Dee byl rádcem dvou britských panovníků a následně společně s Kellym také alchymistou Rudolfa II. Po nějaké době však dvůr opustil, a to pravděpodobně kvůli hádce s Kellym, který viděl v Dee rivala. Též Giordano Bruno se na chvíli objevil na dvoře Rudolfa II. Ten tvrdil, že Země ani Slunce nejsou středem vesmíru a že vesmír je nekonečný. Za své myšlenky byl v roce 1600 upálen. Pojďme se teď přesunout do dnešní doby. Moderní laboratoř, elektronové mikroskopy, znalosti na úrovni atomů. Je pomocí dnešní technologie nějak možné vyrobit zlato z jiného prvku, a to bez použití kamenného mudrců? Schválně, zkuste se tipnout do komentářů. Správná odpověď je... ano, opravdu je možné vytvořit zlato alchymistickou cestou. Ale není to tak jednoduché, jak se může zdát. Znáte Glena Seaborga a chemický prvek Seaborgium? Prvek s chemickou značkou SG byl pojmenován po tomto významném chemikovi, který mimochodem získal i Nobelovku. Nás ale pro dnešek zajímá, o co se Glenn Seaborg snažil ještě dostat nedávno, v roce 1980. Tehdy použil urychlovač částic k pohánění paprsku uhlíkových a neonových jader rychlostí blížící se k rychlosti světla do folií bismutu. No a opravdu, tým vědců vyrobil několik izotopů zlata. Nebylo to však ani trochu levné. Taková sranda by vás v trvalé produkci vyšla na více než 25 miliard korun za unci, tedy asi 800 bilionů korun za gram. Pro představu, tehdy byla cena zlata asi 500 korun za gram, tedy 1,6 bilionkrát míň. Dnes nemá zlato ani zdaleka tak širokou funkci jako dříve, spíše tu symbolickou. V historii se zlatem platilo, v dnešní době však například Česká národní banka drží přibližně 10 tun zlata, což ovšem netvoří ani procento státních devizových rezerv. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, budu moc rád za like. No a jestli jste video dokoukali až sem, tak se vám asi moje tvorba líbí. Proto dejte odběr, ať nepřijdete o žádné další video. Zdar!